Tomáši, takhle krátce po konci zápasu, co převládá? Je to zklamání, vztek? Ne, tak určitě nejsme spokojení s výsledkem. Dostali jsme škoda, myslím, před půlí na 3-1, to trošku, myslím, byl takový zlom, byl takový zbytečný, ale určitě žádný zklamání u nás nepřevládá. Mohlo to sice dopadnout určitě líp, protože za stavu 3-1 jsem měl šanci i já, a ten výsledek mohl být jiný, ale Barcelona ukázala, jak se dá fotbal. Když jste vstupovali na ten plný stadion ještě před začátkem utkání, cítil jste nějakou nervozitu? Ne, necítil jsem, byl jsem, vlastně už jsme zažili nějaké takové zápasy, že jsme se na to těšili, myslím si, že ten zápas se nevyvíjel špatně, bylo tam moment, který mohl vlastně nějak trošku to utkání zlomit, co se vlastně nestalo, pak se to otočilo proti nám a ten zápas vlastně šel pak jiným směrem, no, takže škoda. Bylo to utkání, které jste hráli hodně bez míče, jak fyzicky náročné to bylo? Tak je to náročné, je to strašně těžký, zatáhli jsme se vlastně strašně nízko, protože bylo to hodně, se tam rotoval De Jong, Kessié, Pedri, takže bylo to strašně těžký a já musím pochválit kluky, sáhli jsme si určitě na dno, furt jsme se pozbuzovali, každý na tom hřišti chtěl nechat všechno, ale hold, prostě je to prostě Barcelona. No. Když se ještě vrátím k té vaší šanci, jak už jste o ní mluvil, bylo to extrémně složité vůbec zakončit v tom skluzu? No, Mosky dral to prudky, ale bylo to vlastně dobře, já jsem věděl, že tam doklouznu, chtěl jsem to jenom placírkou trefit, ale bohužel to šlo, nevím, tak metr asi vedle, no. Mrzí mě to, škoda, mohl jsem se zapsat mezi střelce a bylo by to trošku okoření tady na Nou Campu, ale nestalo se, tak bohužel musíme brát výsledek takový, jaký je. Díky moc. Jo, díky.